stáhnout, no, všichni ne, stáhnout. Pojede, pojede. Bazuky připravit. Nahlas, že potřebujeme posily hned. Stáhnout! Pryč! Opravdu na nás jeli dva německé tanky. Stahujeme se do města. Doprava! No tady doprava, doprava. Doprava. Dobrý ven. Veliteli? Ano? Mám zahlásit za... Jo, zahlásit. ...za Baker 1 i za Baker 2, že jsme rozhodli. Dobrý, Baker 2 na levou část, jo? Baker 2 na levou část, Baker 1 bude tady. Vemte si okopy, vemte... Každej si vezme tři sandbagy tady z bedny. Každej tři sandbagy z bedny na svoji stranu, do řady, rozestupy mezi zákopama, co nejblíž vodě, všichni výhle na cestu. Kulomet si postaví, kulometi nic, dojedem, jedem. Go, já ti říkám, že ten sodis není matruškou, vole. Jděte blíž k mostu, jděte, no takhle nějak buďte, takhle. Pořád tady, každej tři. Kulomet, postav si kulometní hnízdo, víš, jak se staví kulometní hnízdo. Musíš si tady nechat jednu díru, jednu volnou. A na to se dá další, hele, postavte mu jedno kulometní hnízdo, prosím vás. Tank trpí, to máme. Mám ho postavit. Jo, já vím. Píšo? Tady ne, kluci, jste moc blízko, jděte do řady, tady dozadu. Roztáhněte se, budete lídat i ten levý. Jo, pohněte. No. Mohl bych jít tam doleva, jak je ten kopec? Jo, hele, jdi tam. A dávaj tam bacha, ale hlavně, jo. Hele, když by se tam... Vrať se, až se bude stmívat, jo? Až se bude stmívat, tak se vrať. Jasný, okej. Moment, ne, to je blbej nápad, já tam nejdu. Já bych potom neuslyšel vás a to by bylo v píči. Jo, tak na to sel, tak tady okay, někde buď. Okay. Míšo? Ano? Míšo, mám technické problémy, když položím sandbag, tak ho nevidím. No má sandbagy. A třeba když ho položu... Tak ho někomu dej, ať to položím on. Tak je došli. Ne, ale já to nevidím, když tu třeba Riser, to nevidím. Ale my potřebujeme sandbagy. Uhněte. Uhněte! Chill, kontakt, na druhým... Kontakt, všichni do okopu, rychle pohnout do okopu. Připravit se k palbě. Vidím, jsou tam dva Němci, zřejmě odstřelovači, schovejte se, lehněte si. Na druhém konci mostu jsou dva kontakty. Kolikátka? Já jsem si nezafl... fuck. Zerguji do jiného okopu. Schovejte se. Kolikátka? Přímo na mostě, 340. Okay. Mají zřejmě kulomety, pozor, budu asi střílet. Hlásil jsem to na základnu a řekli, že nemáme hlavní pouště a že tak je máme úplně zničit. Dobře, zavolili nám vydavství, že budeme potřebovat ty bazuky, že žádný nemáme. Baker 1 bez plejtu? Zůstat v zákopech. Potřebovali bychom nějaké bazuky nebo... Pozor, střílí, buďte schovaný. Dobrý. Baker 2, dejte si... Baker 2, si to dá víc sem na levou stranu a budete krejt tady tu vodu, jasný? Nesmí nic sem dostat. Schovejte se. Ano? Říkali, že je to teďko nedostupný, ale prže nám to pošlo. Dobrý. Viper, jdi do svého skurveného zákopu, nechoď sem. Odstřelováč, sejmi je. Jo, sejmi je. Já je vůbec nevidím. Dobrý, oni musí přijít blíž. Zkuste někdo drapnout tu 50 a pokropit je.
A bacha na hlavu! Odstřelovač ke mně! Vylez z toho, vylez z toho! To nemá cenu už. Vylez. A schovej se. Dobrý, stahuje se. Do zádu. Dobrý. Ježíši, říkal jsem každý 3 sandbagy, prostě se tady postavili tolik a jsou moc blízko. Kulomečík, dej si tohle pryč. Musíme šetřit. Máte si, rozeber to a jdi víc napravo. Jo? Ano? Mám problém. Aha. Tady se strašně rychle vyplýtvává ten dech. Strašně moc rychle. Cože se vyplýtvává? Pomalu. Dech, jako prostě oxygen. Jo, to nemáš skilly, no to já nemůžu. Musíš se pozabíjet nějaký lidi, aby si měl ty skilly. Jde to někdo. Jo? Ano? A nevidím, já vůbec nevidím sandbagy, a když je někdo položí. Zkus se relognout. Ježíši, dostavil tenhle okop, je to díra. Každý 3. Kdo to sakra stavil, rozeberte to a dejte to někomu jinému. Dostavil tohle rozebrat do bedny, vraťte to rychle. Pane bože. Tady mám na něj krásný úhel. Čumím tam jenom hlavičky. Kulomet, ke mně. Viper omdlel. Zabili Vipera? Medic, Viper omdlel. Nemůžu. Viper omdlel. Pane, už vidím se taky. Trvá tak ty vole minutu. Kulomet, říkám. Jdi do zákopu, sakra. Kulomet, ke mně. Sem, lehni zamířit na 330. Lehni zamířit 330, pokrop to tam, rychle. Dostal. Sunny Bennett, to se teď je k ničemu. Dostáhy. Tam nestav. Dobrý. Zhergudit, jde do toho zádu. Rozeberte tyhle okopy, tyhle jsou k ničemu. Kdo je kurva stavěl? Rozeberte, jenom 3 zákopy vedle sebe, sakra. To bych chtěl ty... Ne, no, ale... Jeden mrtvej, jeden mrtvej. Kulomet, zastavit palbu! Jeden mrtvej. Dobře. Vandám. Dostal jsem to! Jako fakt? Krvací? Jo, krvací. Viper se v pohodě. Je Viper. Ale to ne. Druhej down, oba dva down. Dobrý, zastavit palbu. Kapitáne, v pohodě, dobrý, mám 93. Rozeberte tenhle jedinej. Postavte normální zákopy, kdo sakra neumí stavit zákopy? Říkal jsem, ať tyhle zákopy rozeberete. Rozeberte tyhle sakra. Kdo je stavěl? Rozeberte tyhle do bedny, sakra. Dementi. Vekry na baseplateu. Cíle na most jsme eliminovali a to je toť vše. Řekni, zeptej se, jestli nám nemůžu poslat nějakou baráž na to místo, že tam postavili okopy. Jo, a ještě tam postavil zákopy. Tady ne, Viper, sundej to, dej to pryč. Na cestu to dávat nemůžeš, ty vadný kreténe. Nestavte už někdo zákopy, dejte ten, kdo má ještě u sebe zákopy, dejte do bedny. Jste totiž neschopný stavit zákopy. Všichni. Ano, pane. Viper. Prosím, nalož mi do toho. Kdo stavil tenhle? Hej, ptám se, kdo stavil tenhle.
Ten rozeberte. Pane bože. Stavil nějaký uní. Uní říkám! Doktora, co dělá v první linii? Doktor dozadu, sakra! A jste na špatné straně! Doktor, co dělá vepředu zase? Uhni, jo, tady je. Ulometní hnízdo, nebo co? Jo, jo. Kulomet sem! Viper, uhni, tady nebuď. To je kulometní hnízdo od této chvíle. Jo, jo. Tohle je velitelský stanoviště, radista sem. Beránku, tady je můj zákop. Není to tvůj zákop, to je od této chvíle. A to kulometní hnízdo, jdi dozadu. Najdi si jinej. Dobrý, tohle je velitelský, jo? Tady bude to. Viper tady. Já se přemístím sem napravo, tady mám lepší výhled. Jo, jdi tam, hele, ty můžeš, ty máš volnost. No. Letadla, štuka schovat! Štuka! Štuka! Bomba! Becker jedna, bez toho jdu. Zastavit palbu na tu štuku, to je na cenu. Zastavit palbu! Zastavit palbu! Pane bože. Máme tady nepřátelskýho... Dva doktoři v jednom zákopu, co děláte? Tady to je absolutně prázdný. V jednom zákopu jeden člověk, další štuka, nalítá. Dobrý, ceasefire. No? Mám jít do toho jako gunner a pak ho sesmažit? Ne, ty jsi radice, ty jsi důležitý. Někdo sednou za kulomet za tu padesátku. Pozor. Já půjdu. Ne, ty ne. Baker říkám, dvojka. Uhni. Baker 2 obsluhuje tenhle tu padesátku, jasný? Baker 2 obsluhuje padesátku. Máte si dobění si pro nasvětlovačku jednu, jo? A střeli do ní. Přepáskujte si, když tak. Já jsem tě asi nerozuměl, kámo, nebo já nevím. A na světlovačku si vem. Mám dojít pro. Fléru si jednu vem. Autorču. No, do auta. Přijíždět si motorka, bacha, přijíždět si motorka. Motorka, připravit palby, všichni zamířit. Odkáď, hlašte mi to. Tady by... Blíží se k Nortu. 340, jsou tam vidím, asi dva. Běhaj na 335, 340, na světlovačka ke mně. Vidím jednoho z kopčáka. Jo, a tady. 335. Nikdo. Nemám kompas. Jak to, že nemáš kompas? Běžím. Mám stílet? To je. Podle mě bych to měl zkusit. Pokud jsi jistý, že ho trefíš, tak pal. Mám to na světlovačku. Tady, ke mně. Na to srte, ať necháme přiblíž. Nasvětlovačka nasvětlit, 340 až 345. Tři rány. Běží na most. Připravit. Bajonety dolů. Běží na most. Nasvětlovačka, nasvětlit most, 325, jedna rána. Je na most. Vidím ho. Můžu střílet. Wait, počkat, nestřílet. Kdo vystřelil bez mýho rozkazu? Píč, to tady lítá. Palte! Padaj sem, kulky. Zastavit palbu! Dobrý, je mrtvý. Přebít zbraně! Medic, ne?
Něco novýho? Kapitáne, mám tady blbej pohled na most. Potřebuji změnit pohled. Cože? Pohled na most. Co s ním? Baker 1 ve splitu. Co s ním? Měli jsme tady opět hrozbu a opět jsme... Co máš za problém? Mám tady problém s mostem, blbě se mi tam vidí. Palba! Tak jdi tam na střed. Padaj sem kulky. Tak se schovejte. Máte si zavolená větos, že tím, čím sem střílí, tak to neslyšíme tu palbu z toho, jasný? Že má nějakou modovanou zbraní, kterou my nevíme, je to buglí. Krena, baseplateu. Míšo, to je asi moc daleko, ale ty kulky podaj. Obnou sem, ale je to daleko, takže to ne... Jo. Pánové, šetřete municí. Střílet pouze na jistotu. Kapitáne, můžu zkontrolovat spodek mostu? Ne. Tady žádný modovaný zbraně nepoužívají, že používají normálně. Tak máme my, ale ty německé. No dobrý, tak jim řekni, že my prostě, my vidíme výblesky, vidíme zášlej kulek, jak u nás lítaj. A vidíme, jak to dopadá, ať si jim přestanou, že to je prostě k ničemu. A já radši používám sumu. Kontakt na mostě, přímo na mostě. Připravit! Zároveň Baker 1 dispatchi. Teda Baker 1 baseplateu. Připravit, nestřílej, do tady střílí! No prdele, schovejte se, vy dementi! Schovejte se do zákopu, nebuďte všichni na jednom místě, sakra! Máme dost okopu, proč jste všichni v jednom? Baker 1, rozumím. Prý se máme pokusit o ten cíl eliminovat a... Kdo potřebuje medika zhodnout? To je vlastně vše, co mi řekli. Dobře. A já jsem jim to řekl, jak nestojí takhle jako na... Dobře, tak jo. Zabijte ho, když je takhle blízko, vy dementi! Co se tak těžký ho zabít? Je mrtvej! Ty vole! Říkám, že je mrtvej! Ten vzadu, ten je moc daleko, když se dostane moc blízko, tak střílejte. Ale když jsou vzadu úplně, tak to nemá cenu, chápete? Přemýšlejte trošku. Proč jsou zase dva v jednom zákopu? Ah! A zároveň, když by přijelo něco těžkého, když přijede něco těžšího než Panzer 2, tak ten, kdo může, drapne auťáky a stahujeme se do města. Tam budeme vyčkávat. A zabudeme na nich útočit. Rozbu jsme eliminovali. Ze stran. Je tam furt jeden ještě. Proč nikdo? Jo, super. Aspoň tady máte doktora. No konečně, aspoň. Viper, jdi do toho svýho hnízda. Mám zase něco nasvětlit? Jo, nasvětli 331 a 345, 1. 301? Říkám 335, 325 a 345, na obou 1. Co je? Je tu Aston. Je tam, za těma sandbagama. Na tom mostu je, to nebudeme zatím řešit, dokud nejde blíž. Koukám se do toho daleko hledu. Nebuďte sakra tak blízko mostu, my jsme ty zákopy postavili, já jsem vám říkal od mostu, vy jste se všichni postavili k mostu, vy dementi taky. Takhle jsem přijde jeden tank a jsme všichni mrtví. Musíte trošku myslet, když ty zákopy stavíte. To je vidět, že neumíte stavit zákopy. Já jdu nasvědlit přímo most. Cože? Já jdu nasvědlit přímo most, jo? Ne, nechuj tam, je tam sniper, to nedělá nic. Nedělejte pičoviny. Baker 2, když půjdou blíž, tak ať je jenom od vás, drapne tu ten 50 kal kolem je doktora a začne střílet, jasný? Když budou na dostřel, když budou u těch sandbagů nebo kousek před nima, tak k ničemu. Radista nasvětl most. Ale nechoď k němu. No má takhle, no takhle to světli.
fire. Vadná. Znova. Byla to chybná, znova. Dobrý. Už vidím, nějaká bubla. Dobrý, pánové, nasadit bajonety na noc. Zůstaňte činně ve okopech, nevycházet z okopu, jo? Nevycházet ze svých okopů. Tak já ještě vyšlem jednu, a? Jo. Jakoby jsou tak debilně postavený, ty vole, tak debilně postavený. Prosím! Máte si? No. Zavolí nám věc, že budeme potřebovat okopy. Nový zákopy, tam jich málo. Kred na baseplateu? Potřebovali bychom nějaký nový okopy, už nám všichni došli. Vykrenou. Where are you? Já jsem tady. Prej teďko nemáme zásoby ani žádný sandbagy, takže až později. Oh fuck, okay. A lidi, je tady prý lachtan, tak se nám ho pošlou. My máme plný server. Dobrý. Všichni rozeberte svoje zákopy, jasný? Všichni rozebrat svoje zákopy. Předěláme to, je to tady, je hrozný bordel v tom. Oni teď stejně musí řešit toho lachtana. Papi, sorry, ale já musím. Cože? To je moje. Kdo to říká? Kdo musí? Já jsem si jenom rozebral tady ten jeden, protože já jsem tady přemýštěl. Jo. Supervisor. Počkej, máte si, ty musíš jít pryč? Ne, nemusím. Jak jsi? Ty jsi říkal, musíš, nebo to se, Ne, já ani neříkal, že jdu. Jsem neříkal. Rozeberte ty zákopy, jo? Máte je rozebraný? Já nikam nemusím. Dobrý, neřešte. Všichni jdete do auta, všichni do auta zákopy. To já si přeřek. Do auta. Já řídím. Naskládejte tam. Ne, nikdo nejde. Kam zhasni to, debile! Vystup, zhasni to! Zhasni... Říkám, dejte tam ty sandbagy do auta, nesmíte se odesmě, ho popravím. Dejte tam ty sandbagy. Sakra. Jste neschopná banda kreténů. Promiň, sakra. Viper, mlč, já tě fakt zabiju. Dělám si z tebe prdel. Baker ty... jedno slyší. Baker jedna No? Tady máme rozmístit nějaký muže na hlídku kolem řeky, aby nepřeplavali Němci. Jak kolem řeky? Jako na našem ostrově nebo na druhou část? Na našem. Na našem? No dobře, tu já... Baker 2. Počkej, nebo takhle. Se budeme přesouvat jako dopředu. Dozděte do zákopu, do tady, sujte, schovejte se někam, vole. No. Nezajímá mě to, nezajímáš mě, Vipere, zkazil si to sám. Jděte tam, kde je zákop. A vyřešeno. A vyčkáváme. Tady je kurva tma, ty vole, nasvětlet to prosím vás někdo. Jo, už zapadá měsíc, tak bude den. Díky bohu. Okay.
Jo. Ano? Tak rozmístil bys mě nějak, nebo rozmístil bys nějak ty plítky? Jo, já tady... To nepřeplavali. Když to bude takhle tady, že jo, budeme. Já jsem takhle chtěl být od začátku, jenom tady vy dementi jste stavili u toho. Má to na světli? Jo. Ježiš, tohle dejte pryč, tenhle. Nestavte zákopy, říkám, dejte si to, dejte to do těch beden do píče. Kdo tady postavil tohle, vole? Dejte to pryč, hned. Je mi to jedno, jeho problém. To jsou čuráci, popravte je. Co je nám auta? To mě čoury. Zapte. Máte se zavolit na věto, že nám šlohy auta. Vraťte se, to nemá cenu už. Vraťte se. Vraťte se. Nemá to cenu. Oni nám vzali munici do píče, já to mrdám. Čorky nám ukradl auto. Jaj, bože můj. Do zákopu jděte, když jděte tam, kde vidíte zákop. Oni použili určitě... Určitě použili vanish, vole. Ne, nepoužili, on je tma, on fakt nic není vidět. No, hlásil jsem tu krádě. Jo, smál jste. A my to, že to ještě budeme muset pokusit najít. Jaj, na to že je mrdám, vole, tohle nebudu. Že no, máme to taky. Máme rozkazy držet most, budeme držet most. Bude se, až se rozední, tak se rozmístíme. Mezi tím obsaďte zákop, který vidíte prostě. Ráno se rozmístíme líp. Ale už je víc jasný, takže je to bud. Ach jo, máte si, to je dneska den. Baker slyší? Jo, nám učořili auto, doslova. Říct, jak se mi to povedlo, učořit náš vůz? No, prošlo, obešli kolem, obešli nás, jo, nebo prošli na, kolem nás. Prošli kolem nás. No, obešli nás. Tak já vím, že jo, tady byla tma, nikdo si nevšim, že jo, všichni koukali na jedno místo. To je přesně ten problém, že jsme se nerozmístili na začátku. My aktivy pořád plníme, bráníme blos. Baker je nerozumí aut. To nám říkají zase. No, takže. Máme rozmístit pro nějaký hlídky, aby zase přeplavali řeku. A když jsme takhle tady zastavený. Je to řeka, ne? Není. Je to řeka. Jenom říkám jako... Já to chápu, jak to myslí, ale já tam jako nemůžu poslat tady. Já řeknu, že budeme bránit okraje. Ale nemůžu tam poslat přímo na to. Budeme tady na ty vyvýšeniny, že jo? Já teď jdu rozhledat lidi. Zatím hláš. Dobrý. Baker 2 bude opět na levé straně, máte nějaký okopy, tak je obsadíte. Baker 2 se obsadí celou pravou stranu, kde vidíte zákop, jasný? Ať to lítá, dělíte, pohněte. Pravou stranu, tady zůstává... My jsme Baker 1, tak Baker 1 obsadí pravou, Baker 2 obsadí tuhle, já jsem spletl. Sniper mě tak nějak jednou, kde bude. Chci tady do zdravotníka, kde mám zdravotníka od sebe? Doktore? Tady jsou zákopy, jak je obsaďte. Já budu tady. Tady je dobrý výhled na ten most. Doktore? Uh,
Divíc dopředu, tady to bude pro kulomečíka. Kulomet? Kulomet víc dozadu. Tady. Tady máš kulometí hnízdo. Dobře. Kde mám doktora Zerga? Doktore? Dobrý, tohle je zdravotnický stanoviště, tady se ošetřuje. Vipere, ty jdi tam doprava, jdi víc doprava. Sunite si bajonety, Zergu. Tady máš žílící stanoviště, odsaď se nebudeš žíbat. Ty budeš na levý straně, tam jdi, dělej. Dobré. Slyším tě. Hej, busa. Slyšíš mě? Jo, hej, busa. Nehybeš, vidím, že stojíš. Máš nějaký problémy s internetem? Kolitovi? Ano? Já to mám zase bugly. Má povolení si tam jeden sandbag? Jestli chceš, mi to jedno. A jo, hej, někdo se tu plazí. Je to Němec? A na 155. Dobře, že to byl bugl, konečně. Identifikujte, Němeci, palte, pokud můžete. Bacha, krejte se! Bacha, nastává křížová palba, nechoďte dopředu! Kdo ti dal rozkaz kupředu? Doktore, ven! Nestřílet, chrání je ženecká chodnice, vy dementi! Viper prověřit hned! Nebo někdo, Rifleman, ty, dělej, Oginsky, běž do tam, běž to prověřit. Jo, to byli moji. Tak asi vystoupili z toho vozu a... Pojďte sem! Rozestavte se na pozice, braňte pozice! Doktore, dozadu! Terminovali jsme. Pojďte sem! Nikšišem! Pojďte sem! Come and see. Počkej, je tam jeden za stromem! Máme prezajistit. Zatknout. Pojďte sem! Je máme zatknout. Obsaďte! Braňte pozice! Neřešte ho! Dobrý, pojďte sem. Já byl na něm nasraný, že nám ukradl auto. Proč jediná, bravo, proč jediný Baker 2, teda Baker 1 drží svoje pozice? Proč Baker 2 nemůže držet pozice? Jdi na svoji pozici, nebo tě hlavu střel. Je mi jedno, tak jo. Ty vole. Máme ho vyslechnout. Jo, já vím, já to chápu. Pojďte sem, komenzí. A Fritz. Za náma se blíží nějaká bílá pleť. To bude naše. Fritzku! Dobře. Fritzku! Dáš mi tvoje medický, tvoji zbraň, všechno sem. Jo? Necháš si jenom helmu a výstroj. No, jak nás napadli zezadu, tak tady se vzal jeden... Nácek! Pane, a... nevypadá to, že zrovna je to nás. Zkoušíme ho vyslechnout. Jo, a ještě to, že vy jste sem vyslali nějaký posily? Bez oblečení, nebo co? Ježiš, to je lachtan, oni s ním ještě, oni ho ještě, dejte věci, sakra. Fritzku, povídej, máš nějaký zprávy od svýho, nějakého svýho Führera, povídej. Povídej. Sprechen Sie Deutsche? Fritz. Tak na mostě vzdává se. Nestřílet, nech to přijít. Nějaký... No odstřel. Máme zase tady vzdávajícího náčka. Má granát, bacha, ten kecá, má granát, teď ho málem vytáhl. Má granát, nevěřte mu. Má granát, jo, ten granát. Má granát. Tak ho zabijte, jestli chcete mě, co je, doma, máme tady už jednoho. Hej, Fritzku, povídej. Takem prdel, no konečně. Takže Fritzku, povídej. Povídej mi, co víš. Budeš mluvit, nebo ne? A krajina vypletu. Zavadícího hladka na mostě jsme zlikvidovali. Pane bože, lachtané, napiš jim, ať ti tam dají věci. Já jsem jim to říkal. A proč první neřeš? Proč tří, doktor? Ježiši. Máte chránit levý pozice, proč ty všichni na jednom místě? Já vás popravím. Jo, to je Zerg, vole, ty máš být... Ježiši. Povídej, Fritzku, víš něco nebo ne?
Máte si zavolit na velitelství, ať nám sem pošlu nějaký vozidlo, ať se ho odvezou. To auto, to ví určitě. No, povídej. Kde máme autíška? Nevíš? Doktore! Já si můžu vyzkusit pověděmecky. Doktore! Hlídejte ho. Zergu. Vy ne. Vy jste... auta, jo? Aby nám prostě... A jděte do zákopu. A držte ho v zákopě. Německy. Cože? Poslali byste nám nějaký vozidla? Já si možná můžu provést německy. Konečně i ty bazuky. Neřeš, ona mi se řekne. Já už jsem se ptal. Kulomet na svojí pozici. Kulomet na pozici. Bacha, je tam další. Říkám do toho zákopu v risku, zalezte, nebo že tu hlavou střelem. Doktore, hlídejte ho, radista za mnou. Volal jsem na to velitelství a říkali, že se pokusí nám přivést to vozidlo i s těma bazukama. No dobrý, ať nám si vezou i posilu, Lachtana. Viper, jdi víc dopředu. Máš tam okop. Azar. Jdi. Tohle je naše, to je naše velitelské stanoviště. Tam je dopředu, vedle Bepi se máš zákop, jdi tam. Viper. Baker, jen a běž pejta. Pošlete nám posilu. A to neřeš, já nevím, co dělají. Nepočkej, ale on si dal nějaký prášek, zmizel. Jo, on si dal ten. Jo. Jo, já vím, co udělal, on si dal. Ten, já si to tady všichni, doktore, na své pozice. On si dal Kiany do vůbec. Jo, Kiany, přesně, tak se jmenuje. Explejtu. Čurák jeden. Ten náce, který se vzdal. Pacha sebevraždu. Radši pnou pro raj. Já se jdu na nějakou ženevskou konvenci, vole, já už nebudu prostě střílet. Poslal nám prej vezou a zároveň i ty bazuky. Dobrý, já řekni, že potřebujeme náboj do Girenda, že jich máme málo. On tam Míše někoho popravil z našich nebo? A je nám povedl... Bekry jedna, vyspej tu. A světlice. Potřebujeme munici do... Do kulometu ještě do toho, 50. Jo, mám potřebu, že někoho popravil, no. Jo, taková je doba. Or. Kdo tady je můj popravák? To, že jsem popravil jednoho z... jednoho z Baker dvojky neznamená, že jsem nešpatný velitel. Jo, to znamená, že je špatný velitel, takže to je špatný velitel. Hele, on se myslí, že on na to, že nemá munici, měl ještě bajonet, nevím co, nevím jako proč brečel, tak... Tak co mám dělat s těma lidma? Tamhle máme ty auta. A jo. Já vidím. Já je vidím taky, tak počkejte. Doktoři, doběhněte pro ně. Doktoři. Auta naše. Vemte je. Auta naše na 115. Jdu tam. Dobrý, ještě někdo. Lachime. Bergu. Pachyme. Jdi proti auta. Tam za tím dojdu doktorem běž, rychle. 115, běž, rychle. OK. Přivezte sem. Sorry, já jsem svrkal. No, dobrý. Ty vole, já se... A do píči. Tupák. Budu promočený. Nebude zima, ty vole. Ježiši, počkej, já dojdu zabít Vipera. No jako já ne, ale moje zbraň, když se namočí, tak... Viper, ty debile, tam máš napravo okop, jdi do něj. Dva v jednom okopu bude zníbej, tam máš okop napravo. Viper! Co to bylo? Já něco slyšel, co to kurva bylo? Tak se připravte. Bajonety! Viper, běž to prověřit. Dobrý, dávajte bacha. Dali, já to auto radši zamknu, no? Nebo... Ne, dej ho do zádu tam, kde stále předtím. Veliteli. Ano? Aha. Pojďte sem. Ano. Pojď sem. Počkejte, neběhejte tam oba. Naháč nějaký. Ať sem přijde. Hej, Fricku. Neběhej tam. Viper do zákopu, to je možná past.
Hele, až sem přijde, to je pravda, tak ho zadržte a zavolejte mě potom. Turenda! Ale premlč. Mluví anglicky, vole. Tak jo. Hej. Dobrý, počkej tady. Doktor? Sanita. Doktore, vaším úkolem je teď chránit tyto vozidla, ať tam je nečornou. Zároveň tam máš stanoviště pro doktora, a to, že tam za tebou budou být ranění. Na baseplateu? Lachy, vidím na svou pozici. Jak dlouho vám bude trvat to zakládání toho vozu s tou municí a s těma bazookama? Lékařské stanoviště je u našich vozidel. Viper! Dobrý, pojď sem, Fricku. Viper, jdi do zákopu, pojď za mnou. Prý mluví anglicky. Ježiši, to je opinský. Viper na baseplateu. Viper jedna, baseplateu, něco se stalo. Dobrá mužka, Míšo. Řekni, ať vezmou naše mrtví, ať nám je přivezou, jako posily. Oginskýho a Lachtana. Baker na baseplateu. Přivezte nám naše mrtvoly. Nebo prostě další vojáky, jestli jsme nějaký mrtvý vůbec. Pánové, zkontrolovat munici a potom nahlásit stav munice. Voliteli, no? Zakládání a přívoz zásob, který bude v rámci trvat tak 3 minuty. Ok, oni nám je přivezou nebo je schodí? Dobrý. Ježíš, to děláš ještě na jednom místě, ty máš být u těch vozidel, ty máš být na levý straně. Tady všechny sandbagy do píči. Třeba jsem aspoň jeden. Neřeš, jděte na své pozice, vyčkáme na posily. Ty tu robíš, ty vole. Ach jo, to je den. Ach čije. Já chčiju taky, chčiju dál. Já jsem zabil všechny. Hele, když bych chcípnul já, přebíráš velení, máte si, jo? Jakož to poručí, teda, no jakož to poručí. Okej, no. A až přijde Lachtan, tak on bere po mně velení, jo? Protože on neporučí první třídy, ty druhý třídy. Že když ty chcípneš, tak bere Lachtan a hele, když tady Lachtan nebude, tak beru já, jo? Když chcípnu já a Lachtan, tak se stáhněte prostě do toho města a buďte schovaný. Stáhnout. Do toho města, co je tady za náma. Jo, jo. Další věc, všichni na mě města, slyší. Jakmile sem pojede nějaký tank, tak všichni se stáhneme do města. Ten, kdo bude mít pod rukou vozidlo, tak to auto vezme a pojede do města, jasný? Baker, slyšíš? Situace je na pořádku, nikdo na nás neutočí a teď jedno. Mně se líbí, jak Oginský nepochopil, proč jsem ho zabil. On si myslí, že jsem mu to udělal, protože jsem kokot, vole. No, to dneska bude ještě dlouhá akce, ty vole. Já zítra musím do kostela. Co děláte vy zítra? Cože? Počkej, já něco vyřeším. Okay.
Ty skurvenej racionální debile, co děláš zákupu, když je to bepisovo zákup, máš mi tom pravým, ty racionální debile. Za druhý, proč píšeš do četu, ty debile skurvenej, jasný? A za třetí, proč máš do píše bajonet? Chápeš? Neřeš tyhle ty věci, to nejsou věci, které si máš starat. Držu mu! Tak, mluč, já tě popravím. Ty víš, že jsem to schovil, už jsem tady popravil dva lidi. Tak, díky. Tak. A je, pak se divím, že lidi stěžují na moje vedení. Hele, ty tu 911 nepotřebuješ. Dáš mi jeden zásobník? Jo. Tak mi sem polož bednu a dej to do toho. Protože já už jsem vystřílel dva zásobníky. Tady dám víc. Ho, díky, tak to vem. Jak se na to teda s municí? No. Baker 1 na baseplateu. Doktore? Jak jste na to doktore? S tou municí a s těma bazuky? Sody. Bazukami. Sody? Sody, vem tyhle auta a zaparkuj je takhle kousek od toho half trucku, jo? A budeš už na té straně tam, jasný? Okay. Leteli. Ano. Ty nám jsem už ten náklad s těma bazukama a i s tou municí. Dobře, super. No super, konečně. Konečně vás budu slyšet. Všechny líp. Mě těší. Tak. Leteli promočený, ty vole. Já cítím, že Němci teď měli trošku chill. Teď přiletí tak milion baráží, milion letadel, milion tanků. Takže... Je to tu. Je to tu. Zůstaňte tady. Jsem. Jenom radista. Zdravím. Jo, super, konečně. Vybíral si tu svou bednu? Jo, vybíral, dobrý. Tak jo, hele, abych tě zasvětil, tým úkolem je tady bránit levou stranu, jo, okopu, takže budeš bránit tuhle stranu, máš i tu 50 na starosti, jo. Seš pod mým velením, když chcípnu přebíráš velení, po tobě přebírá velení, poručík druhý třídy, Mates, jasný? Plán je takovej, mm-hmm. Že... A cože mám na starosti? Co mám na starosti? Máš na starosti svoji četu, v tvý četě je Lachim, Sody a ještě tady byl Oginský, ale ten nevím, kde teď běhá. Já jsem ho nepopravil. On mi říkal, že to zabil. No tak on tady brečo, že nemá munici, tak a měl bajonet, tak já nevím, proč jsem ho nevyužil, tak jsem ho popravil. A potom přišel a jsem ho popravil, aby, že jo, ho, Zeusové, to ono, to nic. Každopádně, jakmile přijede nějaký tank, tak se stahujeme do města, jasný? Drapnete auta a stahujeme se. Já můžete přestat ten lej do park na už. Aro, pojď sem. Jo, na tom LVGčku se nové mutěte na Discordu, jo? Já ještě dál. A vypněte světla. Já jsem říkal, kovo, co tam mutnou. Dobrý, tak jo. Máme tady bazuky. Před... Nic, odbránit. No? Jsou to rakety do toho. No, jako jo, ale tak jsem říkal, že Němci nějak takhle bum bum přijde jak nějakej... Super, náboj do Girenda, Girendiáci, vemte si náboje. Který, když se berou, když je sežerou... Mám spoustu. Automaticky. Tank? Tabulky, ty léky, který... Tvoknou a chcete. Jste tabletky takový. Zdravím. Zdravíčko. Držíme pozice. Můžete se to. Víte co? Nazdar. Kluci, rozeberte to prosím vás. Jo? Hele, náboj do kulometu, super. Hele. Jo. Kde je Bepis? Sežijte tady Bepise. Máte si dobení pro Bepise. A ještě... Vymyslela si nějaká nová zbraň tady. Jo, která tam není. Bepis! Jsem... Víš, co se tam děje? K autu, zamišel. Co se děje? Běžím. Co se stalo? Co tam je? No já nevím, já jsem teď přiběhl sem.
Mate si, běž mu helpnout, do piče. Na pět se. Dobrý, běž tam. Vachtane, držte pozice. Na našem břehu? Já nevím kde. Nebo naprotějším. Na našem, tady. Vidím. Bacha. Dostane. Pošli do toho křáku jednu. Dobrý, stačí. Já to jdu zasmoukovat. Jo, zasmoukuj to. Mohl bych jít trošku na most, aby ho sejmul z boku? Ne, počkejte. Ok. Oj, prde. Já vím. Pošli tam, palbu jak kráva. Do toho. Stačí. Kde Míša? Stáhněte se, už jděte pryč. Nemůžeme, máme práci, pane. Ten dřevěný strom, ten hnědý strom. Co to je za strom? Nemůžeme, pane, stáhněte se. Tady vykážete jim, ale. Za tím stromem. Jděte na ten most a sejměte ho z mostu, rychle. Běžím. Drapněte jej do 50 a pokropte ho. Je mrtvej, to byl samozřejmě. Zastavit palbu, je mrtvej. On fire. Všichni na své pozice, všichni vrátit na pozice. Dobrý, co potřebujete? Čo? Co potřebujete? A když chcípnete, tak si pak vám té věci na základně. Já vím, já nevím, proč oni to nedělali. A kde je Oginský? Dobrý. Kde mám Oginskýho? No. Kdo si to nabíjí? Nevím, kde je Hoginský. A Míšo, já mám bednu, mám někam dát nebo? Ne, tu si nech, to je, kdyby si někomu něco chtěl dát, tak to dáš do toho. Ještě dozem zase ty světla. Jo. Proč to máte? Někdo vstřelil. Fotku. Kdy mě, se dostat kluku, co se děje na okay. Kdo jsem dal MP40? Dobrý, Baker, Baker 2, doběhněte si pro zásoby nějaký. Lachtane, určí někoho, kdo bude mít u sebe jednu bazuku, jo? Běžte. Aha. A ještě, já přijel a říkal, že Němci mají pro nějakou, nějaký prostě tabulku. Prostě nějaký lek, který já sejme, takže that's it. Jakou už je tabulku? No prostě lek, který zabíjí takhle. A někdo tam odstranil ten back na mostě. Je tam díra. Je tam někdo. Tak ready. Kontakt na mostě. Tak na mostě. Ready. Potkal ho. Co je? Víš, jak mám Oginskýho? No, co s ním? Tak on je trošku postižený, on je ještě tam letí letadlem. Já ho kiknu. Ale oba dva mají věci, mám pocit, že říkali. A kdo s kým letí? Štěpis a Oginský, ale nevím, kdo to pilotuje. A Oginský to pilotuje vlastně. Dobrý, potom já už nepustím na server, jasný, protože tohle serou. Serou akci, neposlouchou pravidlo. Dobře. Bepis vidí kontakt. Dobrý. Bepis vidí kontakt, má je to na háč,
Ty se drž trošku zádu, ty jsi medic, hele. Jo, tak on, ten naháč odstranil zároveň i nějaký ty sem... Dobrý, plán bude takovejhle. Já pošlu... pošlu jo, Baker 2 na ten most, protože tam mají postele. Zničíme ty postele a obsadíme to. Ne, ne, je tam tank. Tank? Tam tank. Kde? Jo, je tam tank. No za tím mostem. A jede sem. Stáhnout, no, všichni stáhnout. Ne, pojede, pojede. Všichni do města, do vozidel stáhnout, rychle, běžte. Mně dodrapněte auta a stahujeme se, rychle. Pryč. Rychle, rychle, rychle. Hněte se, hejte, hejte, hejte. Kdo může drapnout auta a stahovat? Za mnou, rychle. Tak tady někdo běží pěšky. Tam vyšel. Vemte bazuku! Kdo má od tebe bazuku? Bejkli jedna, bejspletu. Kde je bazuka? Do prkna. V autě, vem jí. Viděli jsme za mostem tank, stáhli jsme se do města. Není. Kur. Kde? Ježíši, vy jste tam nechali auto. Daj to bazuku. Dobrý. Vem si, vem bazuku, rychle. Vem jednu bazuku o nějaký rakety. Lastana, lastana. Schovejte vozidla do města, lastana. Rychle. Rozumím. Vipere, Vipere, doběhni pro to druhý auto, rychle, běž tam. Na té druhé straně, běž. Ticho, to je ta bazuka. K autě. Jsem to druhý malé. Oni nám je přivezli ještě. Já jsem odjel. A do píči. Co je? To vylezeš. Já... Kdo tam nechal to auto další? Dobrý, to byly trošku cheaty. To se nestalo. Pro auto se už jde. Rozestavte se do budov, rychle. Nechal jsme tam jedno auto. Do budov. Nakladák. Já vím, už jsem proto poslal Vipera. Do budov, šotku, pojď do budov. Dobrá volba. Máme rozdělený bazuk. Kurňa, kde jsou ty bazuky? Už jsou na cestě. Voliteli mám jít tamhle nahoru? Jo. Já tady už jsem, pojď klidně za mnou. Jděte do budov, rozestavte se a bacha, nezabijte ty vlastní, koukejte se první. Vipere, pohni do zádu, pojď. To bude trošku problém. Vipere, dělej. Pojď. Schovej to tam rychle. Pojď, sem. Vipere. Rychle, pojď. Jeď. Vipere, pojď. Pojď. Stoj. Vlez. Doneste bazuku Bepisovi, rychle. Jsem tady, já jdu do jiný. Vlachy, jsem tady, já jdu do jiný. Bazuku Bepisovi. OK. Tank už jede, vidím ho, tank už jede. Bazuky připravit! Do budov vyčkat! Jakmile ho uvidíte? Kde Bepis? Doktore, neberte tu bazuku! Dejte ji někomu jinému! Vy ne! A pohněte, hejbat! Mám výborný pohled, potřebuji bazuku, jsem na tý velký budov. Doběhněte tam někdo za ním. Ber to Bepis. Pozor, tank nás objíždí, vemte auta na druhou stranu budov, vemte auta a otočte ji nám, objíždí nás z pravý strany, z North Eastu nás auta objíždí, vemte auta, schovejte ji nám.
dozadu, do hajzlu. Do píče, vemte z aut. Vyberte auta rychle, vyberte auta. Položte sem bedny. Do píče. Zničte ho rychle. Kde máte tu bazuku, zničte ho. Bepis. Zničte ho rychle. Doktora. Nahlás, že potřebujeme posily hned. Letectvo, cokoliv. Bez pejtu. Do prdele. Potřebujeme posily. Do hajzlu. Posily jsou k dispozici. Jsou? Tak ať se pošlou letadla! Bekej na baseplateu! A potom něco nesipuje s tou bazukou, to je prdě... Klete se vás po letadla! Ježiši, do prdele. Kurva. Bacha, vystoupili! Je minus, je minus. Jeden minus. Na srdci skurvený z kopčáku. Mám ho, máme oba, jsou dead. Jsou dole, dobrý. Ale to ne. Neberte ten auto, neberte to, neberte to. Neberte. Je tam plný zásobník, kapitáne. Vykry jedna, vyšplejtu. Kapitáne, to musím využít, je tam plný zásobník. Drž hubu. Baker jedna, baseplateu. Zeptejte se, jestli můžeme skonfiskovat vozidla. Tak jsme zničili. Je tam celý zásobník, kapitáne. Ježiši, drž hubu, já tě popravím. Čili. Divo, jak se lidi přežívá Viper přežil, kurva. Potřebujeme posily. Můžeme ho využít? A zároveň... Tank. Ohledně tanku, můžeme ho využít? Baker jedna baseplateu. Baker jedna, rozumí. Vemte tank, vemte ten tank, můžete, vemte ten dobrý, tank. Počkejte, já ho vezmu. Vystup, pojď za mnou. Já můžu potom být u toho plamenové tu. Ne, jdi tam nahoru. Jdi tam nahoru. Ne, ser na to, pojď sem zpátky, pojď zpátky, pojď zpátky. Když přijel ten tank, tak tam zničili. Vem ten tank, ať sem přijede, já jsem zapomněl na to, že je Flamenwerfer. Píče. Kulomet na střechu. Máme nějakého medika? Máme, dej do doktor. Nebo, že doktor? Doktore. Milka přijel jenom velitelský vůz. Cože? Jenom velitelský vůz. Ohlásil jsem, že nám učili všechny nákladňáky a že nám zbylo jenom tohleto auto. Kulomečík, máš tady náboje, pak kulomečík, nějaký náboje, vemte si cigarety, jestli chcete, mě už to je jedno. Tady tě chtípne. Otoč ho, nebude ho tady stát prostě. Víš co? Vystup. Bacha, jdu. Bacha, pozor. Kapitán, můj kilometr začíná pomalu vtípat. Tak je to možný.
No, prostě za chvilku se mi asi rozbije nějakou. Ne, to se nerozbije, to neřeš. Vem si kulomet, vem si náboj do toho kulometu, rychle. Máš je v tom. Vemte si cigarety, jestli chcete. Baker 1 na baseplateu. Můžete nám poslat nějaké posily? A už jsem na cestě, tady už vidím. Konečně. No konečně, ty vole. Ne, nepřeji. Ty posily. Moc rád vás vidím, hoši, ty vole. To, jestli tam čarovné práška zmizí. Dobrý, na pozice, za mnou. Odáte nám, pane. Dobře. A, dobrý auto. Lítající. Dobrý. Do vozidel, vemte vozidla a vracíme se na předsunutý pozice, rychle. Dobře. Ach jo. Co tam dělají? Oh, shit. Kde jsou? To jsou Němci! To jsou oblečený Němci! Kurva. To je zlej sen tohleto. No, už jsem se si konečně. Zaparkujte tam, jak byli předtím. Tady ne, tam, kde byli předtím. Tam, kde byli předtím, co na tom kurva nechápete? Tam, kde byli, jaký kina této řídí, vole? Všichni máte derang. Kámo, kdo to viděl? Kdo to řídil s láskou? Tady tenhle ten metia. Zhasni ty světla. Tohle ne. Proč nám tohle dali, sakra? Dementi jedni. Odvezte to. Tohle my jít vůbec nemáme. Kámo, to pro řidiči. Fakt, tak vedete ze seti. Myšlo. Co je? Jsme tam furt nechali ten tank. To mi je jedno, to neřešte. Baker 2 na druhou stranu mostu. Ježiši štuka, dopíše, já na to můžu se rád, schovejte se. Baker 1 bez plejtu. Máme tady jeden přátel s kolegou. No, mám. Dostal jsem je v klidu, jsou mrtví! Nestříli z toho, kdo to střílí! Debile skurvenej! Plejt máš munici, kreténe! Vadnej kokot jeden. Baker 2 na druhou stranu mostu, rychle, pohněte! Baker 2 na druhou stranu mostu, hej, bejte se, sakra! Byl zabit jeden z našich. Já nevím, kde je Baker, když tam tu nebyl. Baker 2, tak to budete asi vy. Máte si, zahlaš na věci, že posíláme Baker 2 na druhou stranu mostu, že tam budou jako na předsunutých pozicích, počkej. Lachtane! Baker 1 na bisplitu. Lachtane! Baker 2 posíláme na druhý konec mostu. Jakmile na vás budou útočit tanky, nebo bude to prostě hodně danger close, tak se stáhněte, jasný? Jasný. Ale dávajte si pozor, oni vyskočili tady, my jsme takhle na tom. Ne, piloti jsou mrtví, já jsem je zabil. Baker 2 posíláme na druhý konec mostu. Ani nevím, jestli jsem ho zabil, já nevím. Já jsem zabil ty piloty, já jsem je rozstřílel, sračky. Ne, to vím, ale ten tank, že jsem vůbec zabil Matuška v tom. Ne, já jsem zabil tu posádku, tu tanku. Teď by se nám ten tank hodil celkem. Ne, to je Flammenwerf, ten je k ničemu. To máš jenom, to je... Ale to ne. To tam bouchaj, vole. Já musím, co se to děje, vole. Nech je, to je jejich starost.
Hele, nahlásil jsem, že se tam přesouváme. Hej. Jo jo. Dobrý, a já schvál... jsem jim řekl, že Baker 2... A schválili ti to? No, on řekl jenom přijet. No dobrý, tak to schválil tím pádem. Oni tam totiž měli daný postele, že jo? To já jsem právě tam poslal bez zničili. Kurva děl. Kam kdyby... Ano. Baker 2 právě skurvě pár kilů. A počkej, tady jim pomůžu. Baker... Jedna baseplateu. Jo. Baker jedna baseplateu. Bepi, si doběhni za nima a řekni jim, ať se stáhnou. OK. Oni říkali, že nám přivezli nějakou tu munici, ne? Jestli se nepletlo tu. Jakou munici nám dnes nám přivezli? Nebo něco takového, ne? Kdy nám to přivezli? Ne, tak já jsem zpětovaný asi, no. Nemáme žádné auto s municí. Protože... To je jedno. Hej, kam jsem tě tam v tom městě normálně hledal celou dobu. Říkal jsem, išel, kde jsi, ne? Ty už jsi byl dávno tady, kam. Já jsem vám říkal, že protože se přesouváme. Já jsem vám to říkal, že se přesouváme. No já myslel právě, že... No... Já právě myslel, jako, že nás jdeme všichni do auta a pojedeme sem, že? No já jsem říkal, ten dom může, vemte auta a jedeme. V noci se nekouří, jo, čas nevidí. Mm-hmm. Bože můj, kam to šli? Jo, ale Pepis už běží. On je vede, no, už je vede. Taková školka menší. Jestli přijde další tank, jako to bylo hrozný, když přijel tam ten. A to jsme ho měli zničit úplně jednoduše. On byl hlavně problém v tom, že on chtěl Bepis a on měl tu bazuku. Já vím, že jí měl, no. Já si stejně myslím, že do toho nedal ani jeden hitou bazukou. Viper se nasral zase, protože jsem ho zase popravil. Letoun! Letoun! A to je Junkers, teda 109. Baker na baseplateu. Nestřílet, on nás nevidí! Dementi! No, teď jste nás právě všechny zabili. Letadlo. Letadlo. Je skuky, bacha, bacha. Letadla. Vprava, letadla. Dobrý, a teď jsme mrtví. Stůj. Prý jsou to naše. Jsou to naše. To nejsou naše letadla. Bévko, to je prý. Ale to je ten německý. To je to Bévko. To jsou německý letadla. Bévka jsou německý. Nedostali jsme, že... Ano, je to tak, ale nedostali jsme žádný info ohledně, že by jsme... Ohledně letecké podpory. Ale řekni jim, že to byly německý letadla, že nám měli říct, že jsou zkonfiskovaný. Já musím jít na svůj pobyt. No konečně. To je furt jedno, když jsme nedostali žádný info. Bylo to BS, tady. Jo, to jasná, to je Vítka, to poznáš. Červen, teda žlutý čumák. Tak no, podle toho čumáka. Prej, dělali průzkumení psie. No jasný, ale tak až nám příště ohlásí, že sem letí no, zkonfiskovaný. Já jsem mu to říkal prostě, že jsme neměli žádný info o no. Letecký podpoře nebo něčem takovým. A on prostě říkal, že... Kdo tam vzdychá, vole? Kdo to vzdychá? Teď cítím, že bude hardcore útok na nás. No. Lachtané, ty máš daleko hod, ne? Lachtané, víc se tam rozprostřete, máte tam víc zákupu, tak je obsaďte všechny. Já vím. Baker na baseplateu. Zjistilo to letectvo nějaké hrozby na druhém konci mostu. Zeptejte se, jestli jsou vůbec v pořádku, protože já jsem jim dost poškodil letadlo tím kulometrem. Baker, rozumí. Hrozí nás kázda! Cože?
Prý tam zahlídli nějaký dva tanky, ale nevím, jestli jsou to naše nebo jejich. Že jste prý máme připravit na to nejhorší. Oh, holy shit. A, dopadlo. Máme bazuku? Takže za stahování auty do města? Máme bazuku? Máme RPGčka? Počkejte, já si mám jebu. Já si mám jebu dneska. Teď se nenechám zabít, jo? Teď prostě... Tanky, německý! STÁHNOUT! PRYČ! Stáhnu se! Vidím. Všichni pryč! Vemte vozidla a ujíždějte! Všichni pryč! Nastup do toho! Do města, rychle! Rychle! Koukám, já jsem viděl, jak tam projeli. Vykry na bezplejtu. Opravdu na nás jeli dva německé tanky. Stahujeme se do města. Dobře. Já už jsem chtěl odejít, protože jsem chtěl Ale to ne. Men! A, dobře, ale. Vystupte z toho. Zastavte vozidlo. Ta. Dobrý den. Okay, je to auto. Tady vozidlo. Pánové, na bezplejtu. Kdo to zase řídil? Můžeme dostat už nějakou tu podporu? Medi? Takovou nejlíp. To je naše. Cool. Zablokujte mu cestu! Autama zablokujte cesty, ať se sem nedostane, čurák! Ajaj. Jas? Bakery, já rozumím. Žádná podpora prej nebude. Ježiši. Rozestavte se do budov. Do budov, schovat, připravit. Nasvětlím jejich pozice. Tak na mostě. Do budov, schovat a nevykukovat. Máme tady furt dostupnosti ten tak. Vidíme za tím jeden objekt. Tank se blíží! Všichni kavr schovat do budov, nevykukovat! Doufejte, že vás nezabijou! Modlete se, pokud vám to pomůže! A nestřílet! Vydávajte na jeho svoji přítomnost! Nezla granáty, dobře. Já je taky nemám. Ticho! Bajonety a ticho! Ajaj. Ticho! No on takhle už nemá cenu.